Jasná, neobyčejně inspirativní člověk, pro mě mnohokrát jako vzor do toho, jak se pouští, jak přistupuje k řešení problému, a krom toho, ona je fakt poctivá a pracovitá ženská. Jasno, znám už něco přes 5 let v rámci Moudrého podnikání žen a líbí se mi na ní, že dotahuje věci do konce, jako například síť obchodů na Dace Veronika, ve kterém právě stojíme. Jasnou Flamikovou znám už řadu let, tehdy byla ředitelkou ekologické nadace a vždycky jsem si ji vážil především proto, že než se do něčeho pustila, tak mluvila s lidmi. A proto velmi podporuji to, že se Jasna Flamiková bude ucházet o post primátorky. Jasně je možné věřit. Je férová, je pracovitá, je laskavá, je dobrá volba pro naše město. Zelená je dobrá a Jasna je nejlepší. Tak co, jdete do toho s námi? No jasně. No jasně. No jasně. No jasně. No jasně.